Je tady úterý 29. ledna i dneska na vás čekají čerstvý Očko News. Zayn Malik podvedl přítelkyni, Chris Cross se vrací na scénu a zpěvák Chris Brown byl už zase agresivní. Odolat náporu faninek není pro kluky z One Direction vůbec lehký. Zayna Malika to stálo vztah. Svojí přítelkyni Perry podvedl s australskou servírkou. Tý tvrdil, že nikoho nemá a ona mu věřila. Pak ale zprávu o jejich románku zveřejnila a nazvala ho dobytkem. Těžko říct, jestli se jenom chtěla zviditelnit. Každopádně Zaynovi pěkně zavařila. Takhle vypadaly před 21 lety a takhle vypadají dneska. Dvojice Chris Cross, která v 90. letech nosila kalhoty obráceně a mikiny o tři velikosti větší, se teď vrací na scénu. Společně s dalšíma hvězdama vystoupí koncem února na koncertě v Atlantě. Fanoušci ale čekají mnohem víc. Tak uvidíme. Justin Bieber má na krku další žalobu, tentokrát měl před koncertem napadnout zaměstnankyni ochranky zbraní. Kuriozní na tom je, že se jednalo o umělohmotnou atrapu. I přesto bude muset Justin vypovídat u policie. R&B zpěvák Chris Brown má očividně problém se zvládáním agresivity. Už se zase poprál a tentokrát kvůli naprostý banalitě. Na ulici v Los Angeles napadnul neznámýho muže a to jenom proto, že mu zabral parkovací místo. A jestli ještě nemáte plány na večer, zaměřte do pražského klubu Retro Music Hall. Legendární slovenská kapela Tublatanka tam bude křtít novou desku. Kmotrem čerstvého alba se stane další slovenská hvězda a přítel kapely Petr Naď. Tři sestry odehrály v neděli svůj první letošní koncert a my jsme s Očkem byli u toho. Tři sestry přijeli sem do paláce Akropolis zahájit svoji koncertní sezonu. Výtěžek téhle akce navíc pokutuje na charitu. Peníze se vyberou a budou tvořit základ letošního příspěvku do fondu Tři sestry pomáhají. A z toho se potom určuje přesně a adresně komu co půjde. A to konkrétně dneska předáváme šek v hodnotě 30 000 korun sdružení Skibek, což je sportovní aktivity zdravotně handicapovaných občanů, což se mě týká. I když to možná nevypadá, kromě charity se Tři sestry věnujou i sportovním aktivitám. Kapelník Jiřej Magor, který je neposednej, tak zakládá tyhle hokejové kluby a cyklopicí závody dělá a jachtařský Tři sestry jachting tým. A to jsou hlavně teda jeho aktivity. My se toho příliš nezúčastníme, protože tak já myslím, jsme línější všichni. Kapela si jednou postěžovala, že v dnešní době nemá cenu vydávat desky, protože lidi je prostě nekupujou. Ekonomicky to nemá smysl vůbec žádný, to je spíš prodělečný. A funguje to jako takové oznámení fanouškům, že ještě žijem a na jaře budeme mít CDčko, který bude spjatý s koncertním turné a budou tam i určitý výhody, kdo si pořídí CDčko, tak bude mít výhody na vstup na jakýkoliv z koncertů a takový, to bude všechno na stránkách. Tak nashledanou diváci Očka, zase se snad uvidíme a v novém roce poslouchejte především Tři sestry a choďte na koncerty. Ano, to ostatní je taky dobré, ale Tři sestry jsou nejlepší. Díky moc, fanánek Tři sestry, ahoj. Zduř děcka. A i dnes vás večer čekají další fajné celebrity s Rudičkem. A co tam beje? Tož tak, Rudiček vás pozve do picošky a máme natočenou kurde Markétu Pouličkovou. Ta má tak strašně krásné hlasivky a aj mikrofon, jo, že to normálně budeš čumět. Akorát je sama a letočí novou desku, jo? A máme natočenou aj Evu Farnu, aj Davida Dejla, no bude toho hodně. Tak si to kurde dneska zapni, 21.45 na TV Očku s Rudičkem celebrity. Pěkné, ne?